Čau banánožrouti! Možná si pamatujete, že jsem kdysi otvíral banánové krabice a natáčel jsem videa o tom, co jsem v nich našel. Nějakou dobu tohle všechno šlo skvěle, jo, některé videa měly i 100 000 views, ale pak jsem s tím náhle přestal. Abych byl upřímnej, trochu jsem se do toho zamotal a přišlo i vyhození. Musím se vám přiznat, mám nemocný srdce a mám kardiostimulátor, takže na sebe musím být trošku opatrnější. Měl jsem toho teďkon moc v práci, lítal jsem i za Johnem, jo, do Francie, všechno tohle se nějak jako semlelo dohromady, takže jsem se musel trochu stáhnout. Ale teď jsem zpátky s novou energií, novým přístupem k tomu a chci vám zase ukázat pořádný dobrodružo a banánový krabice. Yes, tak tady je jeden z těch legendárních skladů, okolo kterého se teď to bude celý točit. Jakože takovýhle banánovek mám něco okolo 1000 kusů. Jinak samozřejmě mám takhle i police narvaný obrazama a různýma věcma, jako třeba tady jsem našel takovýhle pěkný starý housle. Ale jako v krabicích se skrývají asi ty největší záhady, co tady jako mám. A jako musím tuhle sérii fakt už jako rozjet, protože některé ty starožitnosti nebo ty poklady, co se tady ukrývají, budou podle mě neskutečný a skrývají mnoho zajímavých příběhů. Ale jak můžete vidět, je tady spousta práce, musím i hodně věcí uklidit, zachránit a třeba i zrenovovat. Jo, a je tady hodně prachu, takže rip moje plíce. A pokud vás zajímá, odkud jsem tyhle ty věci všechny vzal, tak já jsem se rozhodl, že vám to řeknu až za milion odběratelů, abych dohnal Johna Mariánka. Takže mu pojďme společně ukázat, že ho dokážu dohnat taky. Že rozsekej tady to tlačítko odběr. Yes, tak tady mám jednu z těch krabic, kterou jsem teda ještě neotevřel, a vy mi teď můžete rychle do komentářů napsat, co si myslíte, že v ní je. Takže krabice vypadá takhle, je to od nějaký značky banánů Konzul, ale banány tam nejsou, jsou tam nějaký zvláštní věci, já to otevřu, vemu si dvoje ruce, protože jednou to prostě neudělám. Yes! Vidím tady první nějakou... V tom něco je, sakra. Vidím tady nějakou krabičku, na který je jachta a doufám, že tam bude nějaký poklad. Takže já to budu otevřít a nebudu se koukat. Tam nic není. Hele, je tady nějaký takovýhle divný opasek a je tady takovýhle starý matchbox a to nějaká lokomotiva Santa Fe. A hustý u těchto těch matchboxů je, že tyhle ty matchboxy jsou trošku cenější, tam bych mohl dostat třeba aspoň 400 za takovouhle lokomotivu. Já už tuhle lokomotivu měl asi tak třikrát, takže už jak jsem to viděl, jsem viděl, že to je matchbox a ono to tam není napsaný, že to je matchbox tady ze zádu. Čekej na to, tam prostě není napsáno, že to je matchbox, ale je tam napsáno by Lesný a to jsou ty starší modely, ty lepší prostě, takže když uvidíš takovýhle autíčko, tak víš, že je to prostě lepší model matchboxu. Takže plechovka, jo, a jdem se podívat, co nás tady čeká dál. Hele, tady vidím nějakou zajímavou knihu, Porcelánová tradice. Hele, to se bude hodit, to si možná i přečtu, protože vědění jsou také peníze. Oh, kámo, tady jsou napsané i všechny značky, to je dobrý. I obrázky, to je dobrý, no, takže mám zase nějaký večerní čtení. Schválně mi napište do komentářů, co teďkon vy čtete a jestli čtete nějaký odborný knihy. Tak abych nezdržoval dál, tady máme nějaký škatule na medaile 100 Pro, takže uvidíme, jestli tam je něco... Oh, hej, dobrý! Tudle jsem taky už měl párkrát. Tohle je medaile prostě za zásluhy o rozvoj a přátelství, ale problém je, že tady má být taková stužka. A nedávno jsem tuhle tu zajímavou medaili prodal asi 1200 korun, ale byla myslím komplet. Oh, medailí je tady víc, tady je nějaká... Nějaký odznáček, dorostenecký přeborník, no nevím, tohle podle mě bude tak 200 korunová záležitost, ale má to aspoň tu škatuli, takže nice. Tady nějaká dřevěná škatule a tam budou asi závaží, ne? Žádný závaží tam nejsou. Ne, ty závaží jsou na tom nejcennější a většinou to nejmenší, co se tady ztrácí a tak, takže prostě závaží, to bude tak 100 korun. I míň si myslím, ale když najdu kupce, kdo potřebuje tuhle tu dřevěnou věc, tak tu stovku podle mě dostanu. Jest tady nějaký obrázek, prosím, to bude něco zajímavého, nějaký Picasso. Ne, není to Picasso, ale je to cool, kámo, tak to je mega olej. Hele, já si myslím, že tenhle ten cápek, co tady vlevo je, tak to je ten Archanděl Uriel. Ne, kámo, ne, já si to pletu, Archanděl Uriel je ten mým. Já jsem Archanděl Uriel.
Tohle je ten archanděl Gabriel, který nějak nes to poselství té paní Marie. Já přesně nevím, jak je ten lore té Bible, jo? Takže jestli jste tady někdo zdatnější v tom, tak mi můžete napsat, co ten archanděl Gabriel dělal. Já myslím, že fakt tohle je archanděl Gabriel. Doufám, že jsem to řekl dobře. V andělek se moc nevyznám, jo? Ale myslím, že tohle je fakt archanděl Gabriel a můj hlavní anděl je samozřejmě Marie. Ahoj. Tady u těchto malých obrázků je cenu určit docela těžký, protože tady ani nevidím nikde autora nic, musím se na to pak ještě mrknout, ale jako někdy se dají prodat tyhle ty obrázky klidně až 10 000. Takže se na to musím mrknout, jestli to není fakt něco jako dobrýho, ale je to jako olej, tady je vidět, že to je asi opravovaný, ale je to fakt pěkný. Samozřejmě, tohle časem najdete na mém aukru. Hele, asi nejvíc mě zajímá tahle ta bedna, co tady je, protože tam jsou prostě šuplíky, takže já jdu na to. Yes, takže já to jdu vyndat. Hele, podle mě tam bude nějaká sbírka mincí. Prosím, ať tam jsou nějaký stříbráky nebo nejlíp zlaťáky, ale fakt hustý, jak se tady nacházejí pořád takovýhle sbírky, takže já jdu vytáhnout první šuplíček. Jsou tady mince různý, ale jsou tady spíš známky, tokeny a hlavně chmelový známky. Počkejte, já vám to ukážu. Mrkejte na to, hele, je tady jako hodně teda těch chmelových známek. Pokud nevíte, co jsou chmelový známky, tak to jsou známky, které se dávaly za sběr chmele. Za to to bylo jako, že si odvedl nějakou práci a pak si to mohl směnit třeba za prachy anebo za něco jiného. A některé ty známky jsou úplně ukrutně drahý. A některé ty známky jsou zase ukrutně levný, protože jich bylo hrozně moc, ale je to jako hustý, takže jsem docela zvědavý, jestli tam najdu nějakou ceněnou. Já se v tom úplně jako nevyznám, která je která, ale vím, kdo se v tom vyzná, takže se zeptám některých lidí, aby mi řekli, jestli tam mám něco fakt dobrýho. A většinou je to stejně o tom, že to musíš dát do aukce a z toho pak vykřešeš nějaký prachy. Jako některý chodí i 10 000 korun, prostě když máš nějaký třeba pivovarnictví, který bylo úplně vybombardovaný nebo bylo strašně krátkou dobu. Hele, našel jsem tady ještě teda takovýhle knoflík, jo, pak tady jsou nějaký krejcary takovýhle. Hlavně prostě ty chmelový známky. Jakože já se v tom trošku vyznám, ale není to zas tak, jako když znám jednoho známýho, který o tom napsal knížku, chápete? Ten tomu prošly prostě všechny známky rukama. A máš třeba Doumošice. Takže jako pěkná sbírka, ale hlavně kolik jich tady je. No tady zrovna žádný nejsou. A tady pak ještě nějaký jsou, takže paráda. Pojedeme dál, hele, tady je nějaká takováhle krabička od medaile, což nevím, jaký medaile to patří. Bohužel vevnitř žádná medaile není, ale některé krabičky jsou ceněny i bez medaile, takže uvidíme, jestli to něco hodí. Další epická věc, která se skrývala v krabici, je tady těch 5 uncí stříbra a stříbro, kámo, vždycky potěší. Tohle je prostě hodně dobrá věc. Poslední škatule, co jsem tam našel, je tato. Doufám, že tam bude něco úplně nějaký epický nástroj. Nástroj tam není, ale je tam, jo, nástroj to jakoby je. Tyjo, tohle by se líbilo Marii, to je normálně dortovej příbor. Tímhle prostě nabereš příbor a tímhle ho fikneš, chápeš? A bude to stopro stříbrní, protože tady jsou i nějaký punci. A na určování stříbra mám tady takovou luxusní kyselinku, kterou když na to kápnu, tak by se ten káplanec, který tam mám kápnout, měl úplně zčervenat, jako úplně do ruda. A když to nebude stříbrný, tak to bude třeba žlutý nebo zelený a takhle. Takže já vám teď ukážu, jestli to udělá nějakou barvičku. Takhle jenom to líznu a když to bude rudý, úplně jak krev, tak je to stříbrný. Já bych tam kápnout to trošku víc, ale ona ta kyselina je taky dost drahá. Yes. Vidíš to, kámo, vypadá to jako krev. Ono teď jako musíš chvíli počkat, protože na tom je ještě oxidace a takovýhle věci. Mrkej na to, úplně to zčervenalo, vypadá to, jak kdyby na tom byla nějaká zaschlá krev a to značí právě, že to je stříbro. Klidně si tipněte, kolik by takováhle škatule od nějakého zlatníka, klenotníka, rošera mohla stát. Jakože hustý je, že má i zachovalou tu krabičku a mně se to mega líbí. Určitě si bych si s tím mohl uříznout nějaký dortík. Tak tohle byla poslední věc a celou krabicu už teda máme za sebou, ale teď bych vám chtěl říct ještě něco osobního v tomhle videu. Jak jsem tady mluvil o tom, že mám to špatné srdce, teďko nad životem jako přemýšlím trošku jinak a mám napsaný teda ten bucket list, mám ho už dlouho, mám ho normálně v aplikaci Google Keep, kde mám napsáno spoustu věcí, taky díky Johnovi se tam spoustu věcí teďko odškrtlo a pořád tam i věci
dopisu, takže v této sérii bych chtěl vlastně ukazovat, jak otevírám krabice a jak mi třeba ty krabice pomáhají vydělávat peníze na to, abych si mohl dovolit odškrtnout nějaký věci z bucket listu, protože hodně těch zážitků stojí i peníze. A myslím si, že by to mohlo být zajímavý zase takhle začít na YouTube. Já jsem si potřeboval urovnat i věci, co tady chci točit, takže hele, trávím nejvíc času tady se starožitnostma. Hodně lidí mi teda říká, hoď do toho sirku a dělej něco jiného, ale prostě je to zajímavý, je to zábavný podle mě. A uvidíme, jak si tyhle ty videa tady budou vést, takže moc děkuju za to, že jste to dodívali až sem a budu moc rád, když tady dáte odběr a like, abych dohnal Johna Mariánka, přece ne. A těšte se na další video. V příštím videu si třeba ukážeme, jak já přemýšlím nad bucket listem nebo nějaký tady starožitnosti, nebo bych vám měl taky ukázat, jak něco odškrtnu z bucket listu a tak. Takže když tak mi napište, co máte vy napsaný v bucket listu, prostě napište tady nějaký komentář, ať mám dobrý algoritmus. A čus u dalšího videa. Čau!